Dobrý den, my vás tady vítáme zase u nás na kanálu Duje to. Já jsem Honza Maravec, a tady se mnou Vojta Ružička. Dobrý den. A my se dneska v našem novém videu podíváme na to, co vlastně teďka je asi tou nejčerstvější novinkou, hlavní novinkou ve světě cyklistiky a to je odhalení trasy Tour de France toho 110. ročníku, který vlastně bude startat v Bilbao, skončí v Paříži a mezi 1. červencem a 23. červencem příštího roku Podíváme se blíže na to, co vlastně jsme se dozvěděli při té prezentaci, při té parížské prezentaci, Vojto, takže nějaký tvůj první názor na tu trasu? My jsme se na tom celkem shodli, jsme se o tom tady tak předběžně bavili. Ten náš názor na trasu je dost podobný, že je tam spoustu jakoby zajímavých myšlenek, které se snažil Christian Pridom a organizátoři Tour de France vložit do Tour de France. Ale vlastně ve finále jsem to podařil většinou tu etapu nějakým způsobem pokazit, třeba tím, že za náročná stoupání pak oblíbená se dá sjezd rovina, aby na tom stoupání nebyl cíl, což jako jedné ve dvou etapách to je možné, ale aby to stalo skoro ve všech, ve všech jakoby, horských etapách, které na Tour de France jsou, snad s dvou nebo tří, tak myslím si, že to se nám úplně nelíbilo. A druhá věc, jako 18. a 19. etapa, tradičně jakoby eh, už tomu říkáme, na Tour de France dát jakoby, nejenom, že nestačilo, že 19. etapa je sprinterská, ale i 18. etapa je sprinterská. A opět se narušuje opět ten koncept toho, že ta Tour, de, ta Tour de France graduje postupně, a tentokrát to spíš tak střídá, že máme vždycky sprint od začátku sprint, klasikářská etapa vrcharská, je tam jedna časovka a tak nějak to střídá, ale nějak, nějakým způsobem to negraduje. Což jakoby někomu to třeba může líbit, ale mě by se jako třeba osobně, a Honza se na tom se mnou shodl, řík, jsme říkali, že by bylo lepší, by to postupně vyvrcholo až v tom třetím týdnu, kdyby se třeba až rozhodoval o tom žlutém trikletu. A mně teda, já bych řekl, že třeba ten vrchol je možná hned ten první týden a ty další dva týdny budou... Trošičku zase upadat, což je vlastně třeba trend, který můžeme vidět na Vueltě teďka v posledních letech, že vlastně ten třetí týden už vlastně letos to bylo. A i třeba v některých minulých letech to bylo, že vlastně ten třetí týden na Voltě byl takový trošku slabší. A přijde mně, že ta, že ta trasa Tour na příští rok má takový potenciál, protože ono se dost často říká, nebo dost často říká ono zachytil jsem to na Twitteru, asi taky myslím, protože už ty první etapy budou absolutně klíčové pro to celkové pořadí. Tam jakmile někdo ztratí, tak prostě je možné, že, že chytne dvě, tři minuty jenom, jenom než se dostaneme do Francie. Takže bude potřeba, aby tady jezdci byli ve střehu hnedka od začátku, aby byli v top formě hnedka od začátku, což vlastně udržet je po ty tři týdny nemusí být úplně jednoduché, takže by pak vlastně mohli, mohli třeba v tom třetím týdnu ztrácet, jestli tam na to dostanou ty podmínky, ale takže uvidíme, pojďme asi tak nějak, co víme, co je představené etapu po etapě, u některých se budeme zastávat více, u některých méně, protože není to úplně to představení těsně před závodem, ale spíše se podíváme vlastně, co čeká závodníky, co je známo, co je odhaleno takový ten první náš pohled na tu trasu, takže začneme tím, co už se ví další dobu a to je ten start v Baskicku. Samozřejmě v Baskicku, když se startuje, tak nečekali jsme, že to budou tři devnaté etapy. Jak už naznačil Honza, tak ty už ty úvodní etapy budou důležité. A ta úvodní etapa, která se pojede, která odstartuje i skončí v Bilbao, tak hned bude náročná, pojede se několik známých těch baskických stoupání a bude to taková připomíná to třeba takovou klasiku San Sebastian, možná o něco lehčí, ale podobná, podobná trasa. Podou tam závěru tři tě, celá těžká stoupání, která teda ještě nejsou vyloženě blízko cíly, ale ta stoupání byla prudká, kolem dvou, tří kilometrů, takže myslím si, že už je to takový právě klasika San Sebastian závod kolem Baskicka, Tyhle etapy jsou vlastně každý den a často se tam rozdělí ten ploton. Takže myslím si, že tady už budou mít, muset být hned od úvodu závodnice na pozoru. Pojede se i stoupání Vivero, které bylo letos na Vuelte, pojede se po tom stoupání Pike, které by mělo mít nějaké 2 kilometry a téměř 10 v průměru. I finish by měl být do nějakého mírného stoupání. Takže klasikářská etapa, šance vlastně projezce na celkové pořadí nebo klasikáře Ardenáře tady získat nějaké vítězství a. V podobném duchu vlastně bude etapa i druhá Viter, z Viteria Gasteiz do San Sebastiano, 209 km. Překvapivě nejdelší etapa ročníku z 209 kilometry, takže je to hodně, je, je to vlastně jedna z nejkračích nejdelších etap vlastně v ročníku v historii Tour de France tohle protože těch 209 km je opravdu celkem málo na nejdelší etapu, ale zase na důsledku možná lepší než 250 kilometrové roviny, které už jsme taky viděli a Tady to je ještě víc San Sebastian etapa než ta předchozí, je tam stoupání Jaisky Bell, které se právě jezdí i na klasice San Sebastian jako poslední, takže ten závěr bude úplně stejný jako právě klasika San Sebastian, takže další klasikářská etapa a znovu se tady dá získat nějaký čas. Navíc Christian Pridom říkal, že na ty poslední stoupání, nebo na, před cílem, na některá se zase vrátí nějaké ty bonusové časové prémie, což by mělo zase vybízet nějaké útočné, agresivní cyklistice, tak já říkám, proč nekončit na kopcích a nenechat tam ten 10 sekundový bonus za vítězství a, nechávat, a dávat tam za to ještě sjezd a přidávat tam dalších 8 sekund na což vlastně trošku zase může rozhodit ten závod, ale uvidíme. Tady to je teda ta druhá etapa, je tam, jsou tam stoupání, taková ta klasická baskická krátká prutka a to stoupání Jaisky Bell, nejzámější asi baskické stoupání. Ano, jako ve finále, když už jsme měli možnost otestovat si ty, jako fanoušci jsme sledovali, jak minulost, jak vypadají ty bonusy na těch kopcích, tak to většinou nemotivuje k nějakým dlouhým nástupům a závodníci, když už, tak se počkejí na až poslední pár stovek metrů a vyrazí sprintem pro ten bonus a pak zase se vrátí, takže nemyslím si, že by tato motivace byla nějak velká, ale uvidíme, jak to zamíchá letošní Tour de France, protože po těch dvou těžších baskických etapách přijde sice etapa, která ještě baskickou osartuje a skončí ve Francii, a měli bychom vidět první hromadný sprint na Tour de France, protože etapa, která skončí, končí městu Bayon, tak by měla být převážně rovnatá. Pojede se ale a podél pobřeží, takže teoreticky možnost nějakého bočního větru, což ale říkáme to často a většinou se to letos moc nevyplnilo. A stejně tak ve stejném duchu pojede, se pojede i ta etapa čtvrtá z Dax do Nogara, která také se pojede v, už v tom francouzském basketsku, budeme se blížit Pirenejím, ale taky by to mělo být ještě příležitost pro sprintery. Bude se finišovat vlastně v Nogáru na okruhu Pola Armaniaka, takže na závodním motoristickém okruhu, což je taky vlastně trend, který se začíná objevovat, vracet do té cyklistiky, ale bude to etapa pro sprintery a Nezvykle brzy, už v páté etapě, přijedeme do Pirenejí, i když Pirené teda letos jsou hodně takové ochuzené, takové, že vlastně jsou v té trase spíš, aby se neřeklo, hned ta pátá etapa Spo, z jedno těch tradičních měst Tour de France, vede na post na 165 kilometrech s cílem v a cestou jsou dvě stoupání, Col de Sudet 15,1 km 7,2% a Col de Marie Blanc 7,7 km 8,6%, ale za Stoupání Col de Marie Blanc je tam ještě 18 km sjezd a rovina, takže to je trošku taková ta věc, kterou my tady vlastně kritizujeme, že ten sjezd vždycky kazí trošku atraktivitu té etapy, tak hned v páté etapě se tady, se tady vlastně ukazuje, nemluvíme o těch baskických etapách, tam je to v těch klasikách trošku, nebo v těch klasikářtějších etapách trošku něco jiného, ale tady je vlastně první vrchařská etapa, finish, za sjezdem a poměrně daleko za sjezdem, věřil bych třeba nějaké šanci úniku, třeba nějakého přenechání žlutého dresu. Uh, docela ta trasa k tomu nasvědčuje a když jsem viděl třeba v na de France často takhle to bývá, když je náročnější etapa v úvodním týdnu, tak často to vyhrává únik. Ta stoupání obě jsou dost náročná a docela i známá, ale jak říkal Honza, teda daleko před cílem a neč <kým> nečekal bych nějaký, nějakou vyloženě akci. Uh, už známější a podstatně známější stoupání najdou v té druhé pernejské etapě, v té etapě šesté, která uh, povede uh, na 145 km. A jako první na 68 km bude stoupání Koldu a Spin. Pak bude sjezd, výjezd na Koldu Tourmalet, uh, jedno z těch uh, vlastně nejčastěji zařazovaných a jedno z těch nejtěžších stoupání na Tour de France, které ale vrcholí 47 km před cílem, takže. Uh, obvinit uh, určitě může uh, celou tu etapu, ale daleko, ještě bude daleko do cíle, pak sjest a výjezd uh, na méně známé stoupání uh, Kotěr Kambask, které má 16 km, ale jenom 54% v průměru, takže tam jako je takový hodně pozvolný nájezd a těžší jsou až ty poslední 4-5 km, takže uh, pokud tady budou rozdíly, tak nějaké menší bych čekal, spíše třeba opět uh, sprint nějaké zredukované skupinky. No a sprint čeká ale ten plnohodnotný v sedmé etapě je z Mondemarsan do Bordo, takže tam vlastně si závodníci odpočnou po pojdených, po, po, po které ale jak jsme říkali jsou trošičku takové ochuzené, sice tam je Turmalec s Aspenem, ale to je tak všechno a osmá etapa by to mělo být znovu pravděpodobně sprint z, Libur do, z Liburn do Limožes takže další dvě sprinterské etapy za sebou a vrchol toho prvního týdne nadejde v deváté etapě a to je možná pro mě etapa, na kterou já se těším úplně nejvíc z celého ročníku. Velký návrat po 35 letech se vrací, stoupání půjde dom. Tato vyhaslá soubka ve francouzském středohoří, která v minulosti byla často zarezovaná do Tour de France, ale vlastně z logistických důvodů tak se nemohla poslední roky se ji organizátoři spíše vyhýbali. A vlastně po 35 letech se vrací tato stoupání, které proslavil především ten legendární souboj Raimona Pulidora s Jackem Anquetilem, kdy tyto dva závodníci vylé stoupání bok po boku. A už v závěru se utrhl Raymond Pulidor Jacku Anketilovi, ale nakonec mu to jenom těsně nestačilo na, na získání žlutého trikotu. Následně Anketil pak převálcoval Pulidora Pulido v časovce a Raymond Pulidor tak získal další druhé místo z Tour de France. Ale toto je asi stoupání, které se právě proslavil tímto soubojem a uvidíme, jestli dokáže na něj někdo navázat na tento souby v další Tour de France. Já se těším hlavně proto, že ten kopec má poměrně prudký, za, prudký úvod přes 7%, pak je tam taková rovinatější pasáž, ale pak těch posledních nějakých 4,5 km, tam ten průměr neklesne pod 11,5%, takže absolutně brutální prudká stěna a na konci prvního týdne už by nám mohla přinést nějaké velké rozdíly, velké útoky, nebo aspoň, aspoň v to teda doufám, že by se to mohlo stát. Každopádně po volném dnu přijde start v, ve vulkány, to je to vlastně takový park právě sopečný pod dom a cíl v Izoar. Říká se, že by to mělo být, že by to měla být etapa taková klasikářská hodně pro unik. Etapa jedenáctá, to by zase měla být pro sprintery z Clermont Ferrand do Mulins a etapa 12. další taková kopcovitější etapa z Roan do Šibur, les u Belleville en Božano a nějaká kopcovitější etapa, jestli to bude, jestli to bude pro únik, uvidíme. Uh, pak 14. červenec a státní svátek jednobytí Bastily, uh, vlastně nejeden z těch nejvýznamnějších etap na Tour de France a jak bývá zvykem, tak to vždycky je etapa nějaká, kde se jedná nějak, nějaké známé stoupání. Tentokrát ne, že by se neznámé stoupání, ne se stoupání Grand Colombier, které bude cílem stoupání, takže je to jeden z těch uh, horských dojezdů Tour de France který se vrací po docela krátké době. Naposledy se, jsme ho viděli v roce 2020, kdy to skončilo tak, jak to skončilo. Stoupání není nějak úplně, že by bylo lehké, ale tenkrát v roce 2020 to 3 km pod vrchol vyvezlo Art, pak, ho, pak to rozjel po něm převzal Sepkus a skončilo to víceméně sprintem takové docela početné skupiny, který nakonec byl nejsilnější tady Pogašar před Primožem Ragličem. Takže uvidíme, jestli nám trochu zpraví náladu, protože na tom etapu tam zase rádi vzpomínáme jako takový takovou ukázku, jak doufáme, že se nebude jezdit, nebo jezdit stoupání na Tour de France, protože to byla skutečně divácky docela nudná etapa na to, že to měla být jedna z těch nejtěžších etap. Právě v tom roce 2020 to mělo být, to právě, jak říkal Vojta, měl být jeden z vrcholů, končilo to, myslím, druhý týden tehdy a když vám 500 metrů před cílem máte skupinu 12 jezdců, během celého kopce nastoupí, nastoupí jediný závodník, to byl tehdy, myslím, Adam Jejt, se tam zvedal, tak a pak vlastně tam je sprint mezi Pogačarem a Rogličem na 17 km kopci, který má 7%, tak to asi není úplně reklama pro cyklistiku, nebo alespoň já jsem to tak vnímal, tu etapu, takže je to pro mě jeden z takových těch nejvíc odstračujících příkladů a je to vlastně, zase se budeme, ještě několikrát se budeme vracet k té Tour 2020, protože ta trasa té Příští se s tou trasou roku 2020 potká několikrát, tak doufáme, že alespoň průběh závodu bude trošičku jiný a nebudeme muset čekat na 20. etapu, aby se stalo něco něco dramatického. Nicméně pak přijde etapa 14., která povede z Anemas do Morzin, takže vlastně docela Morzin, tradiční, tradiční koncové město na Tour de France. Pojede to etapa, která bude co se týče profilu, jedna z těch nejtěžších, si myslím, protože vlastně celý den se pojede nahoru a dolů. Pak na 101 km vrcholí první náročnější stoupání dne, stoupání Kodela Ramas, které má 14 km a 71% v průměru, bude 120 cest a na uh, 120 km, 7 km, nějakých, uh, nějakých, 25 km před cílem, začíná stoupání Župlán, stoupání, které má 11,6 km, 11 km a 8,5% v průměru vrcholí 139 km před cílem, pak na naše oblíbená krátká chvíle Tour de France, kdy posledních, eh, posledních eh, nějakých 12 km bude tvořit cest. Eh, takže první ze série našich, eh, našich námi kritizovaných etap. Eh, asi historicky Kodu Župa není zase tak poslední zařazené stoupání, ale eh, je to stoupání, které prosloval Armstrong, který vlastně popsal v roce 2002, 2000, kdy ve ten trikotu tam měl údajně největší krizi svého života, tak docela suverénní násku na Tour de France mu rychle smrštil. Tour de France i tak nakonec vyhrál, takže Alžu Plan na něj nespomíná moc dobrém a popsal to právě jako nejhorší den na, na, Tour de France, co kdy měl. A já bych se chtěl prostě asi vyjádřit jenom k tomu náš oblíbený siest, Vy máte obrovský těžké sloupání, kde měl krizi i Lance Armstrong a dáte tam 12 kilometrů ve sjezdu, kde prostě, když, jak jsme to viděli prostě na Vántu v roce 2021, kdy Jonas Vengegard se dokázal zbavit Pogačara, ale Pogačar pak vlastně ve sjezdu vlastně vš, cokoliv eliminoval, takže to přesně se tady může stát a já prostě nejsem příznivce tady, tady těch finišů finišů vlastně za sjezdem, takže takže to kritizuju, ale ty stoupání vypadají jinak na papíře velmi pěkně, jsou velmi prudké, velmi nebezpečné. I vlastně uvodní vystoupání Koldeků a Koldefeu, i stoupání Coldela Ramas. Takže všechny čtyři stoupání mají průměr přes 7%. To stoupání koldežu je velmi těžké. Takže doufáme, že se naše predikce o tom finiši za sjezdem nebude nebude vlastně naplňovat. A uvidíme i tak zajímavou cyklistiku. Každopádně etapa 15. z Let's Gets do saint gervais mont Blanc a to je taky velmi zajímavá etapa, zakončí ten druhý týden, hodně zvlněná nahoru dolu a hned čtyři varkářské prémie, jako první Koldela Forcas 7,2 km 7,3%, pak Koldela Croa Free 11,3 km 7% a pak to závěrečný, ten závěrečný výstup do saint gervais Mont Blanc je rozdělený vlastně na dvě části, ta první je velmi prudká, prud, prudké stoupání Kotedes Ameránc, 2,7 km, ale 11,1%. Pak je tam kratičký sjezd, takže si jezdce na chviličku odpočnou, ale hned v zápětí začne stoupání do, do samotného San 7,2 km, 7,7%. Takže tady na těch nějakých, dejme tomu, No, to je více jak 10, na nějakých 12 kilometrech opravdu prudký sklon a velmi zajímavá etapa, na kterou já se těším a tady ta by podle mě mohla být označena jako královská. Na no, tuhle etapu se možná těším já ze všeho nejvíc, protože skutečně se mi líbí, líbí ten profil. E, následovat ale bude časovka, vlastně jediná časovka letošní Tour de France. E, Christian Pridom se vyjádřil, že to je cíl, prostě dáte málo časovek, protože podle něj by ty časovky tak nějak neutralizovaly závod takže radši zvolil taktiku, že někdo nebude, nebude útočit a tudíž tam budou malé rozestupy, takže tam vlastně se ty rozestupy ani udělat nemůžou na některých etapách a ta časovka po vzoru Maura Veniho, který tam dal teda super těžké stoupání do té časovky, tak i Kristán Pridom neudělal tu časovku rovnatou, než by to byla, já nevím, jestli se dá odložit jako, označit jako horská časovka, to bych řekl, že ne, ale spíš taková zvolněná časovka tráma má 22 km a na 15. a půl tém kilometru nebo 16. kilometru končí ta rovina a začíná vlastně až těch posledních 6 km se pojede do kopce. Nicméně ne, že by to bylo nějaké super těžké stoupání. Nejtěžší bude ta úvodní část, kdy se pojede 2,5 km do skoro 10%, takže to bude zajímavé, jakou strategii zvolí závodníci, co týče vyměny kol, protože to stoupání je jenom 2,5 km dlouhé, na druhou stranu 10 skoro v průměru, tam se hodně projeví ta nevýhoda toho časovkářského speciálu. Takže tam skoro si bych řekl, že možná každý, každý závodník zvolí jinou strategii, ty celkově favorité spíše, že budou to kolem měnit. Takže to je vždycky, vždycky zajímavé, jak, jak se ty závodníci rozhodnou. A po těch 2,5 km ještě bude zbývat ale nějaký úsek do cíle, spíše v, uh, už v mírnějším terénu a stát do kopce. Takže docela za mě zajímavá časovka a jsem zdravý, kdo by ji mohl třeba zvládnout nejlépe. Takže uvidíme, ta časovka může taky zamíchat tím pořadím. Je, jak říká ta zhlněná, hlavně ten úsek mezi tím 15. a 18.5 a 18. a tým kilometrem do Náko, bude hodně zajímavý, nějakých těch 6 kilometrů před cílem. To bude hodně i taktická bitva. No a pak, jestli neopustí hory a v cílovém městě vlastně 15. etapy San Mont Blanc budou startovat etapu 17. Začnou jí výjezdem na Col de 13,3 km, 5,3%, takže takové stoupání na rozjezd. Pak klesnou, dají si Corne de Rosseland, 19,9 km, 6%, takže už těžší stoupání. Pak další sjezd a stoupání Col de Longwy 6,6 km, 7,6%. Další sjezd a pak Col de la Los, jediná etapa, kromě té časovky z roku 2020, na kterou já vzpomínám asi rád, když se nad tím tak vybavím, nebo jediná z těch dvou etap, která se mě vlastně takhle zpětně vybaví z toho roku 2020, protože Kolde to bylo to jediné stoupání, kde se vlastně tak nějak bojovalo, tam to vyprovokoval Miguel Angel López a Primoš Roglič tam zlomil tady Pogačera a začalo se říkat, že si jede pro vítězství na Tour de France, ale to se pak, jak to dopadlo, všichni víme, Každopádně stoupání Koldel 28,4 km celkem, 6% v průměru, ono je to hodně matoucí, protože tam jsou i pasáže ve sjezdu a je do toho započítáno za i stoupání vlastně do Kurševelu, který, kde se bude pak končit, protože Koldelolos není cílové stoupání a je tam za to daný zase nějaký krátký sjezd do Kurševelu, jenom prostě ze zvyku, aby jezdci nevypadli ze zvyku, aby se prostě nekončilo na vrcholu stoupání a mohly tam být asi ty bonusové sekundy na Koldelolos ještě k tomu. A navíc Koldelolos je teda suvenír Andreho Desgránče, takže je to i nejvyšší bod závodu 2300 4 metrů nad mořem. Tady ten sjezd, možná si myslím, že ze všech těch námi kritizovaných etap by to mohl ovlnit nejméně, protože vlastně i do toho Kurševl pak by měla být nějaká hodně prudký úsek, třeba e, kolem nějaká třístovka jako přes 10%, což jako je docela zajímavé. Na druhou stranu zase mám, nám to, před, nás to připravilo o vrchol na Los, takže uvidíme, jak se to tady, tady skončí. Nicméně pokud jsme kritizovali něco do teďka, tak naš, na, naše nejoblíbenější pasáž Tour de France, protože budeme na vrcholu Kodra Los, říkáte se Tour de France graduje a přijdou dvě sprinterské etapy, 18. A 19. A, takže mě třeba napadá, proč to jako neprohodit, že dá třeba spíše 16. A 17. aspoň jako rovno to a pak 18. A 19. A 20. Vrchol, nějaké vyvrcholení Tour de France, ale je to naopak. 18. A 19. etapa budou, by měla být prakticky sprinterské etapy, Uvidíme, jak to dopadne, protože většinou to končilo třeba i vítězným uniku, nicméně poslední poslední teda etapu vyhrál takovou tě, tu 19. rovnatou etapu, vyhrál Christof Laport, takže tam to byl hromadný sprint zase, takže uvidíme, jak to dopadne tentokrát, ale uh, nicméně je to něco, co asi kritizuju já na té Tour de France nejvíc, je to dvě, dvě rovnaté etapy za sebou ve třetím týdnu. Ono vlastně z posledních čtyř etap jsou tři sprinterské, to úplně nedává, to úplně nedává nějakou logiku, úplně to nedává smysl a úplně to zabíjí trošku tu atraktivitu a možná je tady teda plán jakože že ti jistí se poradí si v těch dvou etapách odfrknou, nechají vyhrát u nich nebo sprintery nechají odvést tu práci, ty sprinterské týmy a pak všechno by mělo vyvrcholit v té 20. etapě z Belfortu na Lemarkstein, je to etapa, která trošku podobná se jela vlastně loni na ženské Tour de France. Tam ty kopce ale byly, byly, tam podobné stoupání, ale byly proházené. Hned v úvodu se začne, stoupání Ballon de Alsac, takže takové to historické jedno z těch prvních, no snad úplně první stoupání zařazené na Tour de France v historii, takže 1,5 km 53%. Pak sjezd, dvě taková kratší stoupání, několik nehodnocených výjezdů a pak sjezd a na posledních 30 kilometrech stoupání Petit balon 9,3 km 8,1%, hodně těžké stoupání. Další sjezd stoupání na Koldu Placervaslo 7,1 km 8,4%, Vrchol na 125,5 km a pak je tam 8-kilometrová rovina do cíle dole Markstein, takže proč, ne, proč dělat finiše na kopcích, když můžeme, když můžeme ten cíl posunout o 8 km dál a nechat cíl na rovině. Takže tak, touhle etapou vyrcholí vlastně celá Tour de France. Docela zajímavá myšlenka, že se nekončí v Alpách, že se nekončí, nekončí ani v Pirenejích, jak už třeba bývalo tradičně. Nebo v posledních letech byla oblíbená ta časovka, kdy teda se nekončila ani v Alpách a Pirenejích a končila se ne La Planche, ale byla to časovka, takže takováhle tradiční etapa mimo Alpy, mimo Pyréné, tak to není asi nic, nic úplně obvyklého, ale ta etapa já, na první pohled je docela zajímavá, myslím si, že ten profil je, je hodně dobrý, je tam spoustu těch velice známých historických stoupáních. Ta 8 kilometrá rovina samozřejmě, to už asi nemůžeme nic za toho změnit, je to prostě něco, co Tour de France asi se velice brzo bude neodmyslitelně patřit, dokud bude organizovat trasu Christian fedma spol. Ale e, zkrátka ta etapa, říkám, mně se docela líbí a e, kdyby tam nebyla ta nebyla byla tak asi bych řekl, že to je obstojné, e, obstojné vyvrcholení Tour de France. Nicméně nic se ještě nezmění ani v té poslední etapě, kdy se spekuluje o tom, že třeba od roku 2024 by se nemusel končit na champs Elize, ale příští rok se ještě bude, protože se pojede 21. etapa teda na Champs-Élysées, tam by to měl být tradiční, tradiční dojezd v sprinterském mistrství světa, takže tam, tenhle, v no, té příští Tour de France by se ještě v tomhle ohledu to finále měnit nemělo. Takže uvidíme, jak to bude pak v dalších letech. Ale tohle to byla teda ta trasa Tour de France 2023. Asi, asi chápete i z toho videa, co se nám tam nelíbí, co se nám tam naopak líbí, že nějaké nápady tam jsou dobré, ale třeba jako 18. 19. etapa rovina to asi není věc, kterou chceme vidět ve, vlastně ve třetím týdnu finiše za kopcem, naše, naše asi uhlavní nepřítelé, to samé stoupání Grand Colombier, takže tady ty věci, kdo by se mohl objevit na startu, co víme, tady pogačana říkal, Jora Vingegaard říkal, že, že, by měli jet, nebo že chtějí jet, že přijedou obhajovat. David Gody, ten zase řekl, že by chtěl vyhrát na, právě na Grand Colombier den dobytí Bastily, že by to byla velká událost, takže tady ti jezdci svůj účast potvrdili. Remka Event Plus zatím drží toho Jira, i když jsem zachytil na trh hlasy, které ho vyzývají, že mají jet na Tour de France s tím, že vlastně po Baskicku by vedl třeba o tři minuty, a už by byl nechytatelný, takže těžko říct. Co ještě víme? tak měl by se vrátit Egan Bernal, který jako hodně iniciuje ten, ten, svůj návrat, zatímco co Grant Thomas se spekuluje, že by měl jet spíše Giro d'Italia, takže tak měl by měla vypadat strategie týmu, týmu Ineos vlastně i Tom Pitcock se vyjádřil, že teoreticky by se opět mohl pokusit o celkové pořadí, takže to je strategie týmu Inos. E, co se týče těch dalších závodníků, tak e, ještě toho moc nevíme, e, ale třeba jsem, zase na, jsem slyšel hlasy, že, e, že Juan Ayuso se neskutečně zlepšuje a že by mohl být jako taková podpůrná, podpůrný plán B, nebo podpůrný závodník pro tady, tady Pogacar na Tour de France. Nemyslím si, že se to úplně stane, ale bylo by to pro mě hodně zajímavé, pokud by Juan Ayuso jel už takový jakoby takový ten super domestik, který zůstá v tom celkovém pořadí pro tady Pogačer, to by byla ohromná síla, kterou vlastně tady Pogačer postrádal v tom té předchozí Tour de France a byl převálcován tou silou Jamba. Když mluvíme o Jambu, Primož Roglič se stále nevyjádřil a u auta Arta se dokonce spekuluje, že by mohli jet Giro, takže otázka, jak to dopadne, ještě třeba Richard Carapaz asi vyrazí na Tour de France, ale to jsou už jako velmi, velmi vzdálené spekulace, které vlastně budeme vědět až třeba za půl roku, si budeme vlastně moudřejší, jak to všechno bude. Tady jsme si vlastně jenom představili, co víme, tu trasu, nevíme ani detaily v pořádně všech etap, takže známe jenom ty horské etapy tak trošku. Takže aspoň tak. Ale celkově ta trasa, jak jsme říkali, má potenciál, ale jsou tam chyby, které tam jsou, a nebo za nás, které si myslíme, že tam jsou. Ale určitě to může být zajímavá, tude Franc. Uh, shodli jsme se, že vyloženě sedí tady po Gačerovi, protože tam je spoustu těch, těch potenciálních jako etap, které on většinou vyhrává, že tam je sprint z redukované skupinky, která většinou on je nechytatelný a že by jenom na bonusech mohl udělat neskutečné neskutečné kvantum času na příští Tour de France, takže pokud tam bude mít celný tým, tak uh, myslím si, že krátká časovka, kterou třeba vlastně eh, uh, porazil i letos, takže si myslím, že tady pokračuje ta část trasa ušitá jako na míru a měl by to být hlavní favorit i přesto, že teda. Také na první dobru řeknu, že to je hlavní favorit i přesto, že teda obhajovat bude Jonas Svengigor. A nemůžu než souhlasit, ale více uvidíme až příští rok, třeba v červnu, v červenci, jak na tom kdo bude, až se, až se rozjede závod. A asi se určitě těšíme na Tour de France, přece jenom je to ten největší, nejsledovanější, nejznámější cyklistický závod, ale těšíme se i na další, na další ty podniky, vlastně Giro představení, už, jsme, už jsem dělal já v desetiminutovce, tam, je, tam jsou ty detaily známější a i na Giro se určitě těšíme a na celou tu sezónu. Já jenom doplním, nezapomeňte vlastně nám dát, nezapomeňte vyplnit, dole budete mít odkaz na ceny do stále ještě sbíráme a vlastně, vyhodnocujeme, jak to vidíte vy, naši fanoušci, naši příznivci, naši, naši přátelé, takže určitě zamyslete tam. Sledujte i naše další videa, třeba seriál Legendy siloučích, budou další díly, nebo další legendy ještě budou venku, takže tak. A ještě něco dodat, Vojto? Asi ne, snad jenom na závěr, která třeba etapa se ti této de France líbí úplně nejvíc, kdybys měl říct také jednu, No jednu já už jsem říkal, že nebo mě nejsem roz, nějaký rozhodující, rozhodující, etapa, která podle té bude. Podle mě to bude ta etapa, ta etapa číslo 15. do no saint Gervain na Mont Blanc. Ta na konci druhého týdne. Já se asi na tom shodnu, že i dohromady s tou předchozí etapou 14. na Župlán by to, přes Župlán by to mohlo být dvě klíčové etapy Tour de France, ale uh, takhle asi jsme už všechno k dnešnímu videu. Ještě budeme na konce roku aktivní, jak naznačoval Honza. Čeká nás i souhrn, teda kromě souhrn sezóny, vyhlášení těch cen do je souhrn našich typů asi a pak nějaký speciál na slovec, se se zkusíme. No a to už bude nový rok a budeme se pomalu připravovat na novou sezonu. Takže děkujeme za, děkujeme za pozornost v průběhu tohoto videa a uvidíme, co nám teda přinese, nebo jaká bude ta trasa Tour de France vypadat v reálu, až se s ní setkáme teda v červenci příští rok. Naschledanou. Naschledanou.